vrátil se z pozranění do hry, jak se vlastně vůbec hrálo? No tak, jak jsem se tam pomalu nedostal, ale jako je to škoda, že jsme prohráli dneska, no. Vlastně říkal, moc jsem se tam nedostal, ale jaký to je vlastně návrat do toho tréninku, do plný zátěže, cítíš to třeba to rameno ještě? No jako zraně je v pohodě a jako kondička špatná, no. Takže jako budeš účast teďka třeba nějaký trénink navíc? No určitě, když jsem chodil s mladším dorostem, tak uvidíme, no, třeba se do toho dostanu. Mladá Boleslav, těžký soupeř, po třetí jsme prohráli, jako vycházel si nějak z toho, No jako snažili jsme se vyhrát, nějaký bod tady doma udělat, ale bohužel golman byl dobrý. Neproměnili jsme šance, no. V čem byl vlastně největší rozdíl mezi těma soupeřima? Bylo to třeba přístupu hráčů v osobní soupeři? No určitě oni rychleji napadali, útočili dobře, jako škoda nám, nepadaly šance, no. Vlastně co do příští zápasu, vlastně jako z mýho pohledu, jako po tom návratu a i z celkového toho týmového? Tak jako měli bychom zamakat, bruslit hodně, napadat, no hlavně, že ty soupeři vlastně líp napadají, no. Dneska zápas s Mladou Boleslaví programu až které bude hodnosit? No, dneska jsme do toho přistupili docela hodně ospalé, jsme včera přijeli hrozně pozdě, asi ve 12 hodin, jsme přišli na pokoj, že jsme dneska spát, takže jsme se ráno vyspali a jako, nebyli jsme docela unavený, jo, po tom včerejšku. Taky ta doblanska byla dlouhá včera. Vlastně předtím jste měli sérii, kdy jste se ve čtyřech zápasech po každý budovali, třikrát z toho vyhráli. Nenalomila vás třeba i ta včerejší porážka trochu, přece byla No, my jsme včera, tam byl hrozný stadion, no. Se padly 2-3 jako špatný góly, on se to podrážil špatně od mantinelu. Jako hodně nás to zlomilo, protože jsme pěknou sérii tam těch zápasů, jo. Bych to chtěl trošku protrhnout, teďka dneska 4-0, ale po druhý Boleslaví, no, chtěl by to dávat góly. Čím to je vlastně, že proti Mladé Boleslavi ty góly nedáváme? Nechci říkat, že má nějakého dobrého golmana, zrovna když tady chytal, ale dneska chytal jako fakt dobře, ale máme málo střel, jo, málo se tlačíme do té brány. Co do příštích zápasů, tak už musím třeba zapracovat na té koncovce nebo něco takového? No chce to víc tam dorážet, víc se tlačit do brány, budeme rád proti Pardubicím, tam si stačí pohlídat jednu lane, tam mají fakt jednu lane fakt výbornou, ale ten zbytek srovnatelný s náma. Vlastně pro jako pro obránce jsem byl dneska Boleslav nejtěžší. Bylo to třeba v tom, že tam chtějí hrát ty kluci, co jezdí normálně běžně z No oni dneska hrozně rychle pustili, jsou zkušený ty beci, ten jeden útočník, hrajou to s přehledem a hlavně hrozně dobře napadali, tam 20 hráči, když chtěli k nás nepustit z obranného pásma.